tady vítá Ronidlo po dlouhý době. Proč mi pozdrav musel být takhle? No a pak vás tady vítá po strašně dlouhý době a po roce. No, doslova. No a my si tady ukážeme demolici baráku. No, to bude docela dobrý. Ale No, takže... krátký video, ty máš pochybu tak 5%. Ukázejte. Co? Takže nejdřív jsme tady zdemolovali toto. Potom jsme zdemolovali stůl. No, tohle tady je od jak živa. Jo. No a teď se jdeme přesunout teda do obýváku. No dobrý, a tam jsme nic nezničili. Zničili, pojď se podívat. Dobře. Tak jdeme, pojďte první. To je retardovaný bratr, jste to neviděli. Darek. To je Ronidlo. Tady jsme zdemolovali toto. A pak tady ještě toto. Tady jsou milion pavouků. Tady je milion pavouků, tady nějaká... A to bude asi, já nevím, asi všechno. A teď si ještě ukážeme nějakýho retardovaného bratra, co tady děláme. Jo, takže retardovaný bratr, předveď nějaký triček svůj. Hustý. No, takže tak. To je, ale teď bude nějaký jiný triček ještě. To lidi pořádně vidějí. Ty vole. Děláš. A teď tady ukážeme retardovanýho Jirku. Co dělám? Hej, ty jsi mě událila. Nedálila. No dobře, no. No prostě Jirka a tady retardovaný bratr. No. Počkej, jdeme znovu do pokoje. A jdeme teďka si ukázat Roníka. Rode? Takhle. Roníček. Teď jdeme znovu do pokoje. A teď jdeme znova do pokoje. Roníku. A tady je retardovaný bratr. Pojď retardovaný bratr do pokoje. Dělej a zavři dveře. Tak. Jo, jasný. No a tohle by bylo asi nějak tak všechno pro tohle video. No takže my se s vámi loučíme a zase